Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je přestup. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalu trénujeme poslech češtiny. Dnes tomu nebude jinak a budeme trénovat zase poslech a budeme si povídat o něčem zase velmi obyčejném a tentokrát je to přestup. Co je to přestup? Když se řekne přestup, tak mě jako Pražáka první napadne přestupní stanice v metru. Takže pokud jezdíte metrem a potřebujete se dostat z jednoho konce Prahy na druhý, tak je dost možné, že budete muset přestoupit na jedné z přestupních stanic. Takže přestupní stanice je to, co mě napadne jako první, když se řekne přestup. A většinou prostě řekneme přestup na ve stanici Můstek nebo přestup na stanici Florence. A prostě takovýmto způsobem. Nebo si třeba řekneme, sejdeme se na přestupu. To znamená, že se prostě sejdeme tam, kde se přestupuje z jedné linky na druhou. A pokud máte s někým schůzku, tak třeba řeknete, že se sejdete na přestupu linky C. A to je docela takový nemoc přesný popis toho, kde se sejdete. Možná bych doporučil spíše se sejít třeba někde na povrchu, tedy ne ve stanici metra, ale třeba před vstupem do stanice, třeba u automatu na lístky a podobně. Ale čas od času to lidi dělají. Prostě řeknou, sejdeme se na přestupu, sejdeme se na Můstku a myslí tím, že se sejdou někde u eskalátoru, a prostě na cestě třeba do práce nebo do školy či kamkoliv jinam, kam jedou. A vlastně nedávno jsem se bavil s jedním z mých studentů o přestupování. Vlastně ten můj student nebo studentka je ze Spojených států a má úplně jiné zkušenosti s městskou hromadnou dopravou. Možná máte stejné zkušenosti a pokud pocházíte z Evropy, tak asi víte, jak opravdu užitečné můžou být linky autobusu, tramvaje a metra. A opravdu je můžete, třeba je dokážete využívat naplno a opravdu si užívat tadyhle ty dejme tomu svobody toho, že nemusíte řídit. Vlastně spousta lidí, co bydlí v Praze, tak jezdí do práce nebo do školy městskou hromadnou dopravou. Často to ale znamená, že musí přestupovat. Tedy někde, třeba na Andělu, a musí z metra přestoupit na tramvaj, anebo musí někde přestoupit z tramvaje na autobus, nebo z autobusu na metro a podobně. A ty přestupy opravdu nás potom můžou stát spoustu času, pokud jedeme někam daleko a ujede nám třeba autobus, tak musíme čekat na další spoj. Ne všechny spoje jezdí z rychlým intervalem. Ne všechny spoje mají malý interval, to znamená, že musíme dlouho čekat, když nám ten autobus nebo tramvaj ujede. Ale pokud jezdíte metrem, tak ty intervaly jsou velmi krátký a to čekání není tak dlouhý. Dokonce bych řekl, že tramvaje a metra jezdí velmi přesně. Asi bych neřekl, že vždy jezdí na čas, ale jejich zpoždění je minimální a
není tak často. Když to porovnáme s vlakovou dopravou, tedy vlaky mimo pražský, tak určitě víte, že české dráhy mají zpoždění velmi často. A to může být opravdu problém, pokud plánujete přestoupit na nějaký jiný spoj a když ten váš vlak se opozdí někdy třeba o 20 minut nebo 30 minut, tak můžete mít velký problém, protože potom nestihnete ten svůj další spoj. Hold, to je ten úděl městské hromadné dopravy a vlastně ne jen té městské, ale vlastně celostátní hromadné dopravy. Prostě ty zpoždění se prostě čas od času stanou. Ale na druhou stranu musím říct, že hromadná doprava je pořád velmi užitečná. Je mnohem lepší jet metrem a potom třeba autobusem, než jet vlastním autem. Samozřejmě pokud jedete někam daleko, tak mít vlastní auto se vyplatí a může vám to pomoci dostat se na nějaká místa, kam autobusy často nejezdí. Ale pokud opravdu chcete jezdit každý den akorát do práce a potom domů z práce, tak městská hromadná doprava vám přijde opravdu vhod. A většina mých kamarádů a kolegů z práce a vlastně i mý příbuzní, kteří tedy žijí v Praze, opravdu jezdí každý den tramvají, metrem a nebo autobusem. Protože je to i levné. Vlastně nechci tedy dělat nějakou velkou reklamu pražské integrované dopravě, ale pokud žijete v Praze dlouhodobě, tak si můžete koupit jejich jízdenku na celý rok, tedy kupon na celý rok, a vyjde to opravdu levně. Když jsem si to naposledy kupoval já, tak to stálo asi 3 500 na celý rok. Možná si řeknete, že 3 500 je hodně, ale je to opravdu na celý rok. To znamená, že každý den za jízdné zaplatíte 10 korun. 10 korun, to je opravdu málo. Za 10 korun si možná v nějakém obchodě koupíte 3 rohlíky a nebo například 2 banány nebo něco podobného. Je to opravdu strašně malá částka a opravdu se to vyplatí, pokud jezdíte pravidelně. I kdybyste nejezdili každý den, tak se to pořád vyplatí, protože jízdné asi na hodinu stojí asi 30 korun. Tedy nejsem si 100% jistý, jaké jsou ty ceny v dnešní době, ale pokud prostě si koupíte 2 jízdenky vlastně do práce a potom později z práce domů, tak vás to vyjde třeba na 50 nebo 60 korun. A když si to vynásobíte třeba 5, tak to máte prostě za jeden týden těch kolik 5x50, 250 korun za jeden týden. A když si to opravdu spočítáte na celý rok, tak zjistíte, že se to rozhodně vyplatí. A hlavně proto, že je to nejenže to levné, ale docela i užitečné. Vlastně jedna z velkých výhod té hromadné dopravy je v tom, že nemusíte nikde parkovat. Když jedete vlastním autem, tak to auto musíte i někde zaparkovat a parkování v Praze rozhodně není zadarmo. Pokud tedy chcete zaparkovat někde poblíž centra, tak můžete mít velký problém s hledáním volného parkovacího místa,
a když nějaké najdete, tak může být pořád i dost drahé. Takže je mnohem jednodušší a levnější prostě nastoupit do metra a prostě tam přijet tou městskou hromadnou dopravou. I přesto, že budete muset čas od času někde přestoupit. Myslím si, že ty přestupy nejsou tak hrozný a že v té městské síti pražské dopravy se dá velmi jednoduše orientovat. Vlastně ta městská pražská doprava není nijak složitá a určitě se dokážete docela rychle zorientovat a najít ten správný spoj. Pokud jste v Praze jako turista, tak bych vám doporučil vyzkoušet normálně mapy od Google. A vlastně když do Google Map napíšete, kam se chcete dostat, tak vám to i ukáže to vaše spojení. Ukáže vám to, kde je zastávka autobusu, do jakého autobusu máte nastoupit, kde máte přestoupit na tramvaj nebo na metro. A zkrátka, je to velmi užitečný způsob, jak cestovat. Já to používám také, když jsem někde v zahraničí a neznám ten systém. Vlastně i v Čechách, pokud jsem v nějakém městě, které tak dobře neznám, tak se prostě podívám na mapy Google, napíšu tam, kam se chci dostat a ta aplikace mi naplánuje tu moji trasu a je to opravdu jednoduché. Každopádně já vám tedy děkuji za poslech, mějte se pěkně a těším se na vás zase zítra. Ahoj.